společnost Novomatic Group of Companies, jeden z hlavních tvůrců herního a zábavního průmyslu na celém světě, vstoupila na český trh již v roce 1989, kdy byly položeny základy budoucího vedoucího postavení společnosti European Data Project SRO v herním a zábavním průmyslu České republiky. Firma European Data Project byla založena v roce 1996 jako výrobně montážní závod zaměřený na produkci výherních hracích přístrojů a zábavní techniky. Ve stejném roce probíhá nákup objektu a pozemků v Komořanech u Rousínova. Firma se ze začátku věnuje kompletaci šipkových automatů Darts, dále následovaly přestavby dřevěných výherních hracích přístrojů pro Novomatic. V roce 1998 je dokončena výstavba haly 1, ve které je otevřen nový závod zaměřený na výrobu dřevěných dílů a především na finální kompletaci výrobků. Veškeré investice v dalších obdobích jsou uskutečňovány s maximem vlastních prostředků. Montážní a skladovací plochy v Komořanech jsou později rozšířeny o halu 2. Na podzim roku 2002 byl v Rousínově otevřen další provoz, ze kterého během 2 let vyrostl rozsáhlý závod na výrobu a opracování kovových dílů výherních přístrojů a na předmontáž celých výrobků. Podnik se rozšířil také o vlastní tiskárnu a výrobnu reklam, soustředící se na výrobu neonu, světelné reklamy a velkoplošný tisk. Dosavadní truhlárna byla přetvořena v moderní dřevozpracující centrum, které zabezpečilo soběstačnost firmy ve výrobě dřevěných komponentů pro výherní hrací přístroje. Toto pracoviště umožnilo i výrobu celých interiérů nově otvíraných herních provozů. V roce 2006 byla zahájena výstavba nové administrativní budovy a komunikací v areálu Komořany. O rok později následovalo v Rousínově vybudování provozu na zpracování kamene, který obohatil výrobu interiérů. V Komořanech byla zahájena výstavba haly 3 s montážními linkami o kapacitě 5000 výherních hracích přístrojů za měsíc při jednosměnném provozu. Do dnešní doby se z malé firmy, která zaměstnávala 20 pracovníků, stal moderní průmyslový podnik, který disponuje celkovou plochou 120 000 metrů čtverečních a poskytuje zaměstnání pro více než 1100 osob. European Data Project je tak největším podnikem v okrese Vyškov, což dokazuje i roční obrat více než 2 miliardy korun. Firma také úzce spolupracuje se středními školami a učilišti v okrese, kterým nabízí možnost praxe studentů. Ve spolupráci se strategickým partnerem Austria Gaming Industry z Rakouska zabezpečuje European Data Project vývoj a roční výrobu více než 100 000 výherních přístrojů a herních systémů, jak hernových, tak i kasínových. Tyto výrobky vyváží do celé Evropy a velké části světa.